Tak čerti dneska dostali morčata, těch morčat bylo něco kolem 4 kilo, krmíme čerty obden, takže zítra nic nedostanou, celkově to vychází asi tak, že každý čert dostává kolem 400 gramů na den, ale tím, že se snažíme simulovat to jejich přirozené chování nebo žraní, že žerou mršiny a to nežerou tedy každý den nebo nenajdou, tak je krmíme obden s tím, že mají v pondělí půst, především měli například čepelky, takže to jim zase zbylo. To, jak jste mohli vidět, když pracujeme s čertama, tak se s nimi o tu potravu taháme, tím vlastně napodobujeme nebo simulujeme dalšího čerta, jako by to bylo v přírodě, když se perou o potravu, což je pro ně typické chování. A v tu chvíli máme i možnost na veterinární kontrolu, kde prohlídneme, jestli to zvíře je v pořádku, jestli nemá žádné šrámy na sobě. V případě jsme schopni je přitom chytit za ocas a udělat s nimi manipulaci, takzvaný handling, který se dělá normálně s čerty na vážení anebo na nějakou veterinární kontrolu. S tou nohou, když se nastavuje proti tomu čertových noha, je to takové obrané chování vůči ním. A není to nic nepřirozeného, dělá se to tak všude, a je to hlavně z toho důvodu, že i čerti, když se potkají, tak na sebe otevřou ty tlamy a dotýkají se vlastně těma tlamama, ale nekousnou do sebe, nebo většinou do sebe nekousnou, a potom se otočí a odchází. A tím, že vlastně my nastavíme tu botu, tu podrážku, tak simulujeme tím tu otevřenou tlamu, čert k tomu přijde, maximálně k tomu čuchne, anebo otevře tu hubu, narazí do té podrážky, do té boty, otočí se a odejde pryč.